Krásný den, vážení diváci. Já vás vítám u dnešního rozhovoru a začnu trošičku z historie. Já si našeho hosta pamatuju ještě z dob, kdy jsme ho vydávali na obrazovce a možná někteří poprvé viděli, jak to vypadá, když se na dálku léčí. Pak uběhlo spousta času, on nejenom ve svojí praxi pokračoval dál, ale dneska přišel vyprávět o jeho, a troufnu si říct, celosvětové aktivitě. Já vítám pana Tomáše Pfeiffera. Dobrý den, děkuji. Dobrý den. Já doufám, že jsem to uvedl pěkně. Moc krásně. Jo? Lepší to nemohlo být, děkuji. No, já na to jenom navážu, protože já si to opravdu pamatuju. Tehdy ještě v mnohem mladším věku jsem to tak pozoroval a říkal jsem si, co pak se to tam jako děje. Vnímal jsem to. Uběhlo spoustu let a je to možná 5 let zpátky. Jsem velmi intenzivně hledal zdroje z ničeho nic o vás, o panu Zezulkovi. Nakupoval jsem si spoustu knih a spoustu věcem nastudoval. A tak možná to vyprávím teďka i pro diváky, kteří třeba úplně netuší, co všechno jste v životě zažil, kým jste a čím jste byl, čím jste přispěl a tak dál, až jsme doputovali dneska do toho rozhovoru. Ale vy dneska přinášíte opravdu svoji celosvětovou aktivitu, pokud to tak můžu říct, a budeme se bavit o takové věci, jako je Kongres zdraví. Špičkových lidí v oblasti zdraví po celém světě a vy jste to spustil v Praze. Ono to tak docela není moje. Protože když něco děláte, a tady to můžu říct, protože jsme v televizi tak trochu mezi nebem a zemí. A tak všechno, co tu budu povídat, je vlastně tak trochu zázrak. Člověk nic z toho neplánoval a ono to v tom životě přicházelo samo, ať to byly věci pěkné nebo věci možná i méně pěkné. A v jedné chvíli prostě přišla myšlenka pomoci nám všem a to tak, že víte, je tu v současnosti docela velká bariéra mezi obory klasické medicíny, založené na důkazech, ostatními obory. A největší chyba, kterou vidím, je nedostatek informací a komunikace. A od toho je právě kongres. Je třetí již a bude tentokrát již konečně, je za námi covid, takže konečně bude tedy naživo. Mnoho z těch účastníků bude přítomno osobně. A moc se těší. Víte, já se nemůžu odpustit ještě jednu otázku takovou. Když vlastně se na vás dívám teď, ano. Tak jste v roli takového od manažera, vystupujícího a člověka, který se snaží dát dohromady všechny ty zdravotní směry na světě, aby jsme se tady měli líp. Co ta průprava vás jako skutečného biotronika na té svojí životní cestě s pacienty, s různými lidmi, jak vás to obohatilo až do této chvíle? A co se stane v tom životě takového, že se takhle jako trošku překliknete až do takovéhle role? To je celý život. V tom jsou ty zázraky, o kterých jsem mluvil. Já jsem původem spíše skeptik a technik, letecký konstruktér. Tak tam musí všechno lítat. Tam musí všechno lítat. Ale musím vám říct, že to, co se stalo v tom životě, asi je toho tolik, že nemá smysl to na tomhle prostoru otvírat. Byly to věci, které mnohdy jdete v tom životě, to by možná mohlo lidem pomoct. Jdete v tom životě a nemáte kalkulace, nemáte nic takového. Před vámi je zeď a ono to nemůže dopadnout. Prostě normálně, když to spočítáte a oni ty zdi se najednou začaly otvírat a bylo to neuvěřitelné. Ať je to teda v mém oboru, já jsem tady také za tu biotroniku, za Josefa Zezulku, který je můj učitel a jehož jsem pokračovatelem. No a to je oblast duchovní. A v podstatě to, nač se ptáte, je duchovní cesta, která se odvíjí v prvních částech našich životů spíše nevědomně. A v jisté fázi přijde třeba někdo velký a přinese vám to, co byste sám nikdy nevymyslel.
a ukáže vám, kudy můžete jít. On vás nesmí vzít na záda. To se nesmí. Žádný duchovní mistr ani učitel vás nemůže pozvednout víc, než o tolik, o kolik smí. To jinak byste se dostal do oblastí, které by vám nenáležely, aby byste je nezvládnul. Musí to být krok za krokem. No a tak ta duchovní praktika, to je něco, co člověka vede do oblastí, které nemá. A navíc je to bylost Boží. V 6 letech silné vize, nesmírně silné vize. V 6 letech potkávám svého jisté na rok budoucího učitele a dozvídám se, že bych neměl jíst maso. A proč? A mnoho jiných věcí. A pak zase nic. A pak ten technik a věda techniky mládeže. A prostě ten pohled standardní. A pak najednou to přichází. A na naší katedře sekretářka jde dělat vlastně sekretářku panu profesoru Kahodovi. No a pozve mě tam. A tam potkávám svého. To je všecko řízeno, rozumíte? To není náhoda. A nemusíte se bát, o všechny z vás je postaráno. Všichni rozhodujete svobodně, kam půjdete, co otevřete, ale zároveň je to i jistý genius loci vašeho osudu, toho, co máte potkat. A to je naprosto spravedlivé, čili nemusíte mít strach, ať se vám žije těžce nebo dobře, všechno do toho života patří. To jsem poznal a věru, že to bylo mnohdy hodně těžké. Takže tudy vedla ta cesta těch zázraků. Lidé znají moji práci, mohou se jí přiblížit. Já si nerad dělám reklamu. A tak oni najdou toho Pfeiffera, když budou chtít. A buď je to osloví, nebo ne. A je to svoboda, protože podmínkou vývoje je svoboda. Nejde o to se naučit nějaké posvátné věty a ty pak memorovat. Nejde o to následovat někoho jinak, než vlastním vývojem, vlastní duší. Takže je to o duši. Aspoň tak to vnímám. Moc krásné. Je ten Mezinárodní kongres zdraví, který vy vlastně pořádáte nebo spolu pořádáte? Jak byste to řekl? No, já jsem tady taky v roli, to jsou ty úřady. Já je neměl moc rád, ale ono to jinak nejde. Takže jsem v roli ředitele institutu pro TCIM, to je tradiční komplementární integrativní medicínu. A ten je vlastním pořadatelem toho kongresu. A máme tu ještě spolupořadatele, kterého jsem přizval. A to je největší německý svaz léčitelů. Jmenuje se ANME. A já jsem členem rozšířené správní rady téhle organizace. Je to svaz, který vlastně zahrnuje celou Evropu. Velmi, velmi velký a rozsáhlý. Ale to není vše, protože u toho kongresu se podařilo vlastně, již dá se říci, nechtěl bych to přehnat z velké části, dosáhnout určitých cílů. Měl jsem jednání s zástupci organizace Salus. Ta je velmi aktivní v Evropském parlamentu a je to organizace léčitelů, kteří se snaží právě také ty naše společné věci prosazovat. Je to právě čerstvá informace, že se stane vlastně svým spolupořadatelem, nebo přesněji tedy tím přidruženým svazem Eurocam, což je svaz, který je spíše pro tu alternativu prováděnou lékaři, ale jsou tam i ti alternativci a mnoho, mnoho dalších organizací, čili dostává to opravdu světový rozměr, ten kongres. On má vlastně motto, které, myslím, velmi pomohlo, a to motto zní úspěchy a současné trendy TCIM pro 21. století a ne kulturní dědictví minulosti pro budoucnost, protože řada z těchto oborů má staleté, tisícileté kořeny a v podstatě se jedná o něco, co by mohlo být nehmotným kulturním dědictvím. Nenadarmo například členem předsednictva je paní profesorka Walcher, která je odbornicí UNESCO na právě nehmotné kulturní dědictví a mnoho dalších, strašně moc dalších významných osobností. Já to tady říkám jenom proto, abyste věděli, že ten kongres má opravdu velikou úroveň
a můžete se k němu také všichni zdarma připojit v době jeho konání. Já tady vidím třeba členy, kteří jsou ze všech kontinentů. Jsou tu zástupci Cornellovy univerzity, jsou tu zástupci Cambridge a zástupci australských univerzit. Jsou tu zástupci indických univerzit a další a další. Je to někdy docela vtipné, protože v podstatě celý ten kongres začíná jako aktivita biotroniky, což je vlastně obor, který, jak si řekněme, ta standardní věda přijímá jako velmi okrajový. Ale přitom na konci tento kongres obsahuje obrovské množství významných jmen, profesorů, medicíny, dalších oborů, což je neuvěřitelné, to je zázrak, rozumíte? Opravdu zázrak. Profesorů medicíny, kteří budou vlastně zde informovat o svých zkušenostech celostní medicíny i jinak. Já nevím, třeba záštitu nad kongresem nám poskytl pan profesor Špičák, což je významný světové jméno české medicíny a tak dále. Jsou zde další a další hosté, jak se můžou diváci podívat na stránkách toho kongresu, protože tam potom si můžou, toho to jistě nevidíte, ale když si kliknete na to políčko, tak tam najdete jejich CVčka, čili jejich osobnostní profily a tak dále. A můžete tedy vidět, kdo všechno zde stojí a na jaké úrovni, protože mým cílem bylo propojit také tu alternativu s tou vědou. My potřebujeme, aby jsme se začali tolerovat, vnímat, aby jsme informace si sdělovali, protože nejde přece o obory samotné, jde o tu cestu pomoci člověku. Když něco pomáhá, tak je přece důležité to použít, protože kdybychom to chtěli likvidovat, tak se podobáme člověku, který zahrabává léčivý pramen. A to přece není rozumné. Navíc je tu i aspekt, jako vždy, hmotný. Když se podíváme na studie, které se zabývají, řekněme, nákladovostí, tak vychází, že ty alternativní obory, třeba krásná švýcarská studie a další, že ty alternativy mají o řadu procent nižší náklady, někdy velmi významné, což je prospěch pro tedy zdravotní pojišťovnu, ale umožňuje to, aby zase, řekněme, ty klasické obory byly více zásobeny tím, co potřebují, tedy pro svůj vlastní výzkum a tak dále. Čili on ten uměle vytvořený souboj je vlastně veliký nesmysl. Protože cíl je přece pacient. Cíl je, aby člověk byl v pořádku a nejde o to, aby byl vylečen tak, anebo tak, anebo tak. Ale tím, co skutečně pomůže. A nejhorší na tom je vlastně ta absence komunikace. Když se podíváme na světové databáze, které tady jsou, medicínské databáze, nejprestižnější databáze, což je tedy PubMed a Cochrane, tak tam můžeme získat přehled o tom, jaký je stav současného vědeckého poznání v této oblasti. Já například jsem byl teď před minulý týden v Frankfurtu na schůzi rozšířené zasedání rady, to byla výroční schůze, a tam byl příspěvek homeopata, který byl erudován, byl tedy vědecky erudován, a přednesl vlastně současný stav některých výzkumů, které se týkaly homeopatie, tedy té homeopatie, o které se pořád mluví, že tam nejsou žádné účinné látky a tak dále. Ale na tom přece nezáleží. Záleží na tom, jestli to statisticky a řádným výzkumem pomáhá. A ono, ano. Mimochodem, výzkumy oboru, jako je můj, duchovní léčby, jsou hotovy. Je jich mnoho. Výzkumy, já nevím, ajurvédy, výzkumy reiki, všeho ostatního. To všechno již je. 18 500 v době sepsání knížky Alternativní medicína ve světě, kterou uvidíte na našich stránkách. Čili 18 500 RCT studií. Čili to nejsou nějaké špatné studie, to už jsou opravdu velmi fundované studie. Čili to všechno tady je a teď jde o to, to vlastně do té společnosti zavést. A nejenom jde o tu medicínu a tu alternativu. Jde o to, aby ta alternativa také spolu našla řeč. Oni se historicky vyvíjeli desetiletí, staletí, tisíciletí, vytvářeli si svůj oborový vlastní proud, jaksi té techniky jejich provozu. Ale to příliš nepřispívalo k tomu, aby se propojovali.
Když se podíváme do třeba evropského prostoru nebo amerického prostoru, tak vidíme, že v Evropě to máme nějak mezi 70-80% užití alternativních oborů v obyvatelstvem v různých zemích až po nějakých 35-30%. To jsou miliony a miliony lidí, kteří tyto obory používají. Konečně i naši lékaři, kteří používají svůj vlastní obor, EBM medicínu, založenou na důkazech, často se setkávají s alternativou, protože jejich pacienti ji používají zcela samozřejmě, ale oni nic nevědí. A to je velmi, velmi špatně, protože tyto postupy, aby mohly koexistovat bez nebezpečí, musí být informovanost na obou stranách, čili musí tu být jaksi jisté povědomí na straně alternativy, ale i lékaři by měli být vzděláváni o tom, co které obory prezentují. Když budeme třeba užívat, já nevím, v oblasti onkologie klasickou léčbu cytostatikem a přidáme k tomu léčbu cytostatikem rostlinným, no tak ten lékař vlastně nemá kontrolu nad dávkou účinnou, protože on netuší, že jeho pacient zároveň užívá třeba měsíček nebo něco podobného. Takže i z tohoto pohledu je důležité, aby na fakultách byla možnost, protože toto je po celém světě. Máme vlastně v té knize Alternativní medicína ve světě, tak tam máme vlastně uvedeno, na kolika univerzitách se tyto obory již dnes učí jako řádné obory, na kolika jako, řekněme, informační nějaké kurzy a tak podobně, a případně i kolik lékařů užívá nebo neužívá tyto obory. Je to nemalé číslo a ve vyspělých státech jsou to desítky procent vlastně univerzit, kde se můžeme vlastně k tomuto typu vzdělávání dostat. U nás zatím nikoliv. Já totiž jako hluboce přemýšlím nad jednou věcí. Mm-hmm. Jo. Vy vlastně popisujete, mm-hmm. jak je důležité to, co vlastně čemu se věnujete, je vlastně snažit se jako spojit všechny tyhle ty informace do jednoho komunikačního prostoru a začít o tom diskutovat. Dát pryč nějaké předsudky a jakékoliv prostě tyhle věci, možná i trošku fakta, a dát tomu šanci. Vlastně tady pořád jako vnímám, jako dát tomu šanci, spojit to všechno dohromady. A ta moje otázka je, takhle, když máte zkušenosti celého světa, jak jste to teďka popisoval, jak to vypadá třeba v českém prostoru? Když byste se zkusil jako opravdu podívat jenom na ten český, jak to vypadá u nás? No, to je trošku někdy paradoxní, protože když jednám s mnoha třeba i významnými zástupci nebo poslanci a tak dále, tak se prakticky nesetkávám s negativní reakcí. Ale druhá věc je tento postoj zveřejnit společensky. Já to řeknu... To znamená, soukromně vám to odsouhlasí? Ano. Oficiálně se zdráhají k tomu přihlásit. Řekněme, že mnozí, je to samozřejmě různé, lidé jsou různí, někteří přímo, někteří ne, a někteří jsou zásadně proti, mají ten názor a i nad ní mají samozřejmě právo, protože toto není věc jaksi nějaké jediné pravdy. Já to řeknu jinak. Mimo jiné jsme spáchali knihu, která se jmenuje Horizont poznání. Je to o fyzice, je to o časoprostoru a tak dále. A když jsme tuto knihu recenzovali, tak jsme tam měli dva zástupce vědy, mí kolegové jsou také vědci, jeden z nich pracoval v CERNu, druhý pracoval v NASA, jsou to významná jména. A když jsme potom povídali o jejich životě, tak jeden z nich řekl, že v mladším věku při některých svých experimentech narazil na hmatatelné důkazy, které odporovali současnému paradigmatu. A on řekl, že po zralé úvaze tyto studie nezveřejnil. Protože by riskoval ztrátu své kredibility. Čili řekněme, že je to jako ve všech jiných oblastech společnosti. Je tu něco, co je přijímáno, co je vnímáno jako standard, a něco, co je vnímáno zatím třeba ještě jako nestandard. Ale i za 5, za 10 let to bude standard a to, co bylo standard dnes, může být už dávno opuštěno. Vy vlastně konáte takovou pionýrskou stezku.
prošlapáváte chodník pro to, aby následovníci mohli tu cestu jen rozšiřovat a rozšiřovat a aby vznikla skutečně hluboká komunikace. A ne proti nikomu. Ano, že to není proti nikomu, ale že jde o zájem všech, to znamená o zdraví. Všichni jsme zdraví či nemocní, dejme tomu, že hlavně zdraví, ale když je ouvej, tak ono je všechno jinak. V mojí ordinaci prošli možná dneska moc lidí. A člověk vidí ty jaksi heroické postoje, vidíte? A pak, když se nedej bože něco stane, tak vidí, jak to změní tu psychiku. Vidíme třeba i velmi studované jedince, kteří jsou dobře vzděláni. Jakmile se to týká jich, tak to ten mozek jakoby vytěsní trošku a tak dále a tak dále. Ale je to tak dobře, protože být těžce nemocen a ještě k tomu se zničit, tak to není dobré. My vás vlastně můžeme v tom konání podpořit velmi jednoduše, když nad tím přemýšlím, přihlásit se na konferenci a ty zajímavé věci si možná poslechnout. Ano, a rád bych, jak si člověk nemá chválit své zboží, jak se říká, ale tohle není moje zboží, tohle dělám pro vás, pro všechny. A jestli máte zájem, opravdu, já se domnívám, že tam zazní světově významné informace. Dokonce to, a teď použiju něco úplně mimo, v nějakém proroctví Indů pro Československo nebo pro co, bylo psáno, že v tomto roce se Praha a Čechy stanou světovým centrem alternativní medicíny. Ono tak začíná vypadat. Opravdu, když se podíváte na ty členy toho předsednictva, kteří tam vystoupí všichni, no tak to je opravdu sbírka špičkových odborníků ze světa. Celý svět tam je. A to holistické, co tam je, to je vlastně úžasně jiné. Rozumíte? Ten holistický přístup, to je prostě, no, i kdybychom si mysleli cokoliv, proč to nevyzkoušet? I kdyby se něco povedlo jen jednou, tak se to stalo. Rozumíte? Věda založená na statistice je správná, ale zároveň je zničující v objevování nových oblastí. Protože automaticky vše, co přečnívá, tak my škrtneme, že o nejnižší a nejvyšší hodnotu škrtneme, uděláme průměr a to je ta pravda. Je to zajímavé to, co říkáte, protože teď jsem se zamyslel jednou věcí. Když jdete vědecky po, řekněme, prokázaných faktech, ano, tak jdete rozměrem svého intelektu, svého vnímání, ano, a schopnosti zachytit to měření. Ano. Ale pokud nedokážete svojí predispozicí to zachytit, tak to ještě neznamená, že to neexistuje. Ale vy tím paradigmatem vědeckým musíte to do té tabulky prostě nezapsat, protože jste to nenaměřil, protože se to neprojevilo způsobem, jakým vy očekáváte a umíte. A to je možná zajímavé. Zajímá vás vesmír? No určitě. Tak horizont poznání. Horizont tady, poznání. Přečteme. Tady je Země a když se díváte všemi směry, tak vidíte 14 miliard let. Naše kniha byla potvrzena nejnovějším výzkumem. To bylo vlastně až skoro mystické. Sedíme ve čtvrtek, poslední redakce před vydáním knihy a najednou přichází kolega s článkem, který ještě ani nevyšel ve vědeckém časopise, kde se uvádí, že Webův dalekohled vlastně zbořil současné představy kosmologické, protože na té obálce té koule není plazma, ale další galaxie a planety. A teď proč to říkám? My pracujeme v euklidovských sítích. 1, 2, 3, 1, 2, 3 a v nich měříme. Jenomže časoprostor je zakřivený. Tady je síť euklidovská a tady je skutečný průběh toho tvaru. V jisté fázi už jakýkoliv přírůstek, který na tu křivku dáme, nezvětšuje přírůstek měřený. Až dojdeme na koleno, kde už nemůžeme vidět nic. Rychlost světla, velikost vesmíru a tak dále. To vlastně by vypovídalo o tom, že my se vlastně nacházíme v jakýchsi bublinách toho horizontu poznání. Protože když byste došli teoreticky z místa naší Země těch 14 miliard let sem, tak opět budete mít toto místo jako hranici a dál o 14 miliard let byste viděl v dalším vesmíru. No, takže o tom to je možná. Uvidíme.
Zajímavé. Knihu doporučujeme, sám jsem neviděl, přečtu. Ano, Horizont poznání. Teď vyšla, snad bude za nějakou dobu na stránkách taky na podívání, stejně jako alternativní medicína ve světě, která je zdarmo, zdarma můžete se podívat všichni. Je tam hodně, hodně informací. Když se podíváte na to, co jste už prožil z pohledu snahy prošlapat tu cestu, ano. Co byste doporučil světu? No, já to já. Víte, myslím jako ty vaše zkušenosti. Jako zkušenosti, jak, ano. O tom já, kdyby hovořím. Co jsou to ty za zkušenosti, co byste mohl jako kdyby doporučit, aby jsme se lépe opravdu domluvili, ano. A šlo to dopředu? Začalo to před smrtí ze Zulky. Zavolal si mě a řekl: Tomáši, teď předávám tu naši biotroniku vám, aby se o ní budete dál starat, budete a tak dále, budete ty knížky vydávat. A já jsem, a tu naši společnou věc, no tak to je strašná formulace, protože vás to nesmírně zavazuje, rozumíte? A tak jsem to nějak prostě dostal pod kůži. A to jste, myslím, ale velmi důsledně naplnil. Nevím, jako to, víte, člověk u sebe vidí vždycky to, co mohlo být lépe. Víte, tím nejlepším a nejlepším za vás, tak jsem to myslel. No, jak bylo možno, ale možná ani to ne, kdo ví. Ale to nerad bych o sobě takhle, ale podívejte, jak to říct jinak. Člověk má něčeho dosáhnout. Tak nesmí být ten krunýř kolem něj tak docela neprůhledný. A nesmí pracovat pro sebe jen, protože to potom tu cestu zavírá. Nesmí pracovat pro peníze, pro další věci. To je věc, která je potřebná. Samozřejmě potřebujete se najíst a tak dále. I k vám jsem musel dojet do studia. A na druhou stranu to nesmí být váš primární zájem. A když to potom máte, tak je vám už skoro jedno, v čem žijete. Rozumíte? Byla tady doba novy. Vysílání všem známý, vidíte, já nevím, kolik diváků, strašně moc. A pak najednou ten zásah, který přišel z rady a zavolal si mě pan Železný a řekl mi, že tedy je to tak a tak a konec. A teď zažijete vlastně to, jak najednou se od vás všichni odvrátí, nebo mnozí, rozumíte? Už najednou nejste ta... Ale já jsem se necítil jako nějak významný, ale prostě v tomto postoji a jste v ústraní. A já jsem začal pracovat a pracoval a pracoval. Bylo vytvořeno Biotronické centrum sociální pomoci v Praze a tak dále. A je to rozsáhlý projekt. Nikde jsme se nezveřejňovali, jenom jsme pracovali. Pomáhá mi mnoho lidí z univerzity. Snažíme se, aby jsme nedávali podnět k tomu, že jsme sekta. A to ani nejsme, protože konec konců postupně se podařilo i to, co bylo nesmírně někdy kontroverzní. My jsme založili 38. společnost, registrovanou řádně, a je to společenství Josefa ze Zulky. Je to vlastně v podstatě náboženská společnost, má to obrovské výhody, protože Univerzita Bytí tím je vlastně vzdělávacím systémem této společnosti, čím máme razítko, jsme prostě standardní organizace, a tudy vlastně ta cesta šla, aby to celé v těžkých podmínkách se mohlo nějakým způsobem jakoby vůbec nějak udělat. Teď to není snadné, rozumíte, to jsou těžké věci. No a šly roky, pracoval jsem pořád, jak jsem uměl, jako všichni z vás, to samozřejmě nedělám jenom já, pro Boha. No a tak jsem se snažil, aby to tak bylo, a budu se snažit ještě pár let, mi snad zbývá. No, kdo ví, člověk nikdy neví. A tak bych to rád ještě někam dotáhnul ve smyslu toho ze Zulky. On mi totiž řekl takovou věc ještě. Já jsem se optal: pane ze Zulka, vy jste pracoval celý život za těch hrozných komunistických podmínek a všichni a tak dále. Jestli pak mně se podaří někdy to někam posunout? A on se tak na mě podíval, řekl: ale jo, a to už budete starý dědek jako já. A tak doufám, že už jsem starý dědek, je mi 70, takže doufejme, že tedy hold bych už byl aprobován pro tu věc. Ale je to na Pánu Bohu, protože to nejsilnější, co je ve vašem životě, je pochopení řádu. To není nějaký výmysl, rozumíte, že si uděláme nějaký izbus nebo něco podobného.
Ale on ten sám život vás učí, to jsou úžasné věci, které se dají spojovat a najednou vám ukazují, že ten prostor, který žijete, není náhodný. Ano, byly tady vize, jistě v životě, významné vize, které vlastně pomáhaly, dostal jsem to od těch nahoře, no. A ty, to byly, no, škoda mluvit, ale já to nejsem proto, abych se vytahoval. Já myslím, že to není vytahování, můžeme to klidně sdílet, to, co budete si přát sdílet. V tom je to možná pravda, protože vždycky jsem to vnímal takhle, život tě naučil, že když o tom mluvím někdy, takže to vypadá jako, že tady prezentuji sebe. A já to vždycky vnímal tak, že tím chci lidem pomoci, aby věděli, že je to možné, zároveň, aby nebyli lítostiví, že to třeba se nenastalo v jejich životě, protože všichni dostáváme v tom svém čase to, co je potřeba. No, a tak hold, člověk, já nevím, no, tak třeba jedna z největších vizí, která tady byla, tak jsme v té televizi, které jsme, tak to můžeme tady. No, podívejte, najednou jsem natrefil na knížku. Bylo jich řada a jedna mě zaujala. Byly to Mindfulnessovy spisy a byla to cesta Maharishiho. A já jsem si řekl, no tak tohle je zajímavé, tak já to zkusím. Rok medituju. Dokonce jsem i ty svoje oudy skládal do předpisových pozic, dneska už by to nešlo. A jeden rok jsem meditoval, no ne, protože jsem měl úraz, přišel jsem kus prstu a já jsem skoro rok byl nemocen, ono to bolelo a tak dále. Prst dorost. A tak to nakonec skončilo v jedné z těch meditací, nebo byl to jeden ten stupeň, kdy sedíte a najednou vnímáte, jak vystupujete z těla. Což je fantastický pocit, protože do té doby netušíte, co všechno vnímáte v těle. Každý tep, každou cévu, každý sval, úplně všechno. Jenom je to pořád a tak to vytěsňujete. A když teď z toho těla vystoupíte, tak je to najednou nepředstavitelný klid. Ale ještě pořád jste spojen s tím tělem. Jakoby nějakou spojnicí. No, a pak to mělo jít dál. No, tak šlo to vědomí, se oddělilo zcela od té spojnice. Už nemělo nic společného s tímhle člověkem a postoupilo o další krok dál. A pak se stalo to, co bylo v té době pro mě nepochopitelné. Rozšířilo se do prostoru a tam nebylo nic. Tam nebylo nahoře, nebylo dole, nebylo nic. Světlo, tma, nic vnímatelného. Jediné, co bylo vjemem, je, že v tomto nic je úplně vše. Tu první chvíli jsem to nepochopil. Co až ten Zezulka potom? Později. Já vím, no tak třeba to pro diváky jako nic, zažíval nic. Možná, že to je konec cesty. Takže mi to ukázali. Když jste vším, ta dvojnost se složí. Už není čas, není prostor, není nic. A je to, co je vším. Ono je to i tím, co je, ale i tím, co není. Takže to byla roční zkušenost. No. A pak byly další ty v 6 letech a tak dále. O tom nebudem, já nevím, asi to. No, je fajn to poslouchat, protože aspoň víme, kdo došel až do toho stavu, kdy tady pořádá takovéhle setkání. Ale to není o mně. No ne, počkejte, to není to já nemyslím jako o vás. No. Jenom chci říct, že víte, ono, když člověk něčemu věří, já to tak vnímám, ano. Když člověk něčemu v životě věří a vnímá něco jako svoje aktuálně třeba poslání, ano. Tak to koná bez vlastního vnitřního tlaku. Ano. Koná to bez ztráty vlastní energie, prostě se cítí pořád nabitý. No, utahaný jsme dost. Utahaný to je fyzické tělo, ale ano. Jako vnitřní energie. Vnitřně ne, no. A tak jako s tím já spojuju vás. S tím já spojuju vás. Doufejme, aby to byla pravda. Byl a taky to pravda být nemusí. Ano, samozřejmě. Nemusí to být vůbec nic. Tak všechno. Jak jsem to popisoval ano. A zároveň všechno. To je ta svoboda a ta krása světa, že vlastně my tou cestou jdeme a máme tu svobodu v rámci nějakých možností. A nakonec tam dojdeme všichni, nebojte se. Takže nikdo se z vás nestratí. Nikdo z nás není malej, ani ty velký to mají horší. Protože když jsou velký, tak těm to jde hůř. No ale vždycky dojdete, ať jste odkudkoliv, ať jste vytvořili cokoliv v tom životě, vždy nakonec dojdete, nakonec cesty my všichni dojdeme. Víte, potkal jsem mnoho duchovních lidí. Svého času jsem strávil hodně času v Indii mezi duchovními lidmi.
A to ne proto, že bych byl hinduistou, nebo já jsem tam šel propagovat Zezulku, teda upřímně řečeno, a do Tibetu a tak dále, to už jinak nemůže být, že jo? No, přece. Ty lidi mě obohatili, protože byli úplně jiní, měli jiné náboženství, jiné, ale já jsem je toleroval, já s nimi žil, já jsem je trukama, chodil jsem v kněžském dohotý, v suknici a bylo to nádherné s nimi sdílet tu boží podobu lidství, kdy jsme na té planetě a kdy prostě se nemusíme rozdělovat a bylo to moc pěkné. Jakoby život měl nekonečné množství podob. Ano. A nekonečné množství chutí a vůní. Přesně tak. A pořád ještě přes tu množinu těch cest, kterých je nekonečně, na konci je jen jeden bod. Všechno to vede tam. Protože napřed nebylo nic. Co je pro vás ten bod? Dnes žije v době rozumu. Tedy spíš technicistní výklady tady zaznívají. Ale samozřejmě, že je to podstata všeho, co jest, neboli Bůh. Ale Bůh zase, i to je velmi zkreslené historicky. To nebude pán z holí a spousama. Určitě ne. Krakonoš. Krakonoš třeba. Anší, Kubo, Hajnej. No. Na to musí přijít každý sám. A pro každého to bude cesta. A v určité fázi ono bude vnímat tak, později tak. A to vědomí se bude stále více blížit tomu nejhlubšímu poznání. Ale my jsme první s proměnutím zvířatka, která mají rozum. Člověk na téhle planetě. A to je hodně málo. Taky to tak vypadá. Jak se vám žije teď? Myslím, jako, jaké žijete období? Osud je zařízen tak, že vždy máte obojí. Když byste třeba dosah určité duchovní úrovně a začal byste si myslet a oddělovat se, to já už. A tenhle jste. Tak jste všechno ukázal, že je všecko jinak. Protože právě ten je pro vás problém, to jste vy. To je váš bratr. Do toho života patří tedy zvláště u těch lidí, kteří nějak takto pracují, jak vlastně veliké zkoušky, tak často i třeba kongres, to je zázrak. Rozumíte? A je to samozřejmě moc práce, je to komunikace se světem celým, že jo. Dneska máme na kongres přihlášeno 100 abstraktů. Teď to budeme procházet a vybírat. No tak vemte si jenom těch 100 abstraktů přečíst a posoudit. No, je to radost. Připomínám, že hovoříte o příspěvcích, ano, o lidech, kteří vystoupí. Tak, to se dělá tak. Vy, když chcete vystoupit na kongresu, tak v rámci nějakého rozsahu napíšete, o čem to bude, a to zašlete tomu výboru. Ten výbor to posoudí a když vás přijme, tak přijdete potom s celým obsahem toho svého. Jo, já jenom pro diváky upřesňuji, že, ano, že by to nemuselo být. Předpokládám, že na kongresy mnoho patrné. Často nejezdí všichni. Ano, takže to je vlastně zavedený systém. A my si musíme přizpůsobit. Já také přece nepřišel z oblasti vědy, nepřišel jsem z oblasti, řekněme, těchto informačních technologií nebo způsobů, ale musel jsem se učit a musel jsem se přizpůsobit. Protože pokud tady chci s někým komunikovat, musím se naučit jeho jazyk, rozumíte? Tedy jsem se musel učit i jazyk vědy. Já nevím, my jsme třeba díky tomu teď vytvořili vědecký článek, který bychom rádi publikovali v časopise a ten článek se týká nějakého případu, který je zdokumentován, ale nakonec napsat ten článek, to má přesné regule, to musí obsahovat naprosto standardní vlastně strukturu a ozdrojování a všechno. A na to třeba v té alternativě jsme mnoho zvyklí nebyli, vidíte. Protože pro nás jsou ty kazuistiky, to znamená ty případy, které jsme zažili, které jsme zaznamenali. My víme, že byly, ale pro skeptika samozřejmě chybí rentgen, chybí to nebo ono. A to i když se pacient uzdraví. Někdy to vypadá tak, že důležitější než samotný proces uzdravení je přítomnost toho rentgenu. Rozumíte? Což je vtipné. Ale tak chápu to. Je to na jednu stranu ochrana proti omylům, to je pravda. A jako vždycky si může myslet, že je to někdy až
trošku omezující ten prostor, který můžeme nahlédnout. Znovu, když se udá jeden případ, jediný, a nepovede se ho jaksi znovu zopakovat, tak je to důležité, protože se stal. A jestliže se stal, tak se něco odehrálo. Kdyby Galvani si nevšiml těch žabých stejínek a to mohl opakovat, tak nemáme další věci. Kdyby Tesla neměl další inspirace, nemáme jiné věci. A všecko začíná z nepatrných počátků. To nezačíná s Lobranou. Tady jsem já, pojďte, nesu vám záchranu pro lidstvo. Kde pak? Lidstvo si vždycky napřed dá hodně záležet na tom, aby to co nejvíc. Vzpomeňte, jak si dělali legraci právě z toho Galvaniho nebo z toho Tesly. No. A to je obecná lidská vlastnost. A vidíme také i, že neplatí úplně jsme jen lidé to, co věda ráda o sobě tvrdí. Že je naprosto objektivní a tak dále. No, snaží se o to. Ale zdaleka ne vždy se to podaří. Hmm. Je tu výběr, je tu cenzura témat, je tu způsob zpracování, statistika, ostatní věci. Je to velmi zajímavé. Víte co, já myslím, že bychom si mohli vykládat hodiny. Mohli. Náš čas se tak jako pomalu krátí. A já bych ještě... Snad ještě ne. Ne, to jsem tak nemyslel. Myslel jsem ten natáčecí. Víte, co by bylo možná fajn? Já myslím teďka hodně na ty diváky. Hodně teď jsem, jak jste o tom mluvil, tak mě tam hodně přicházelo, že na ně myslím, na lidi, co se na nás dívají. A říkám si, co bychom jim mohli takového jako hezkého sdělit třeba pro chvíle, kdy jim v životě třeba není úplně dobře. Třeba trošku i ztrácejí víru. A necítí se třeba úplně... Zkouška. Přijímaní nebo zrovna na výsluní toho života. Mm-hmm. Co třeba v takových situacích jste dělal? No, co jste dělal třeba vy? Aha. Zazdílejte něco, co funguje vám? No, to je více věcí. Ta nejjednodušší je hibernace. To je jako když medvěd usne a tu zimu přežije. A pak jsou ty ostatní. No. To, co bych chtěl říct, z toho pohledu svého věku dnes, i když samozřejmě doufám, že budu žít ještě aspoň do 150, tak podívejte se, my všichni máme stejnou cenu, ať jsme jací jsme. Když jsem byl mladý, tak bych v životě neudělal tohle. To bych si nedovolil. A co by tomu řekli lidi? Ale později léty jsem pochopil, že nakonec všichni řešíme podobné věci. Úplně všichni. Od nejvyšších po nejnižší v trochu jiných souvislostech. Všichni jste boží dílo, všichni jste krásní. Rozumíte? Není člověk, který by byl zatracen na věky. V žádném případě. A v tom je ta krása života, že nám to dává možnost toho naplnění toho božího oddělení do těch mnohostí. My jsme totéž, co Bůh, jen rozdělení. A jedním ze smyslů života je vývoj. Čili vzešli jsme z toho dokonalého a vracíme se zpět. Je to kruh. Ať jste hmotní, ať jste citliví, jasnovidní, ať jste filozofové, všechno to sem patří. Všichni jste podstatnou součástí tohoto světa. A to i ve všech současných stavech toho, co vzýváte nebo čemu věříte. Takže bych dovolil si na závěr vám popřát, aby vaše cesty byly co nejsmysluplnější. A pokud ne, tak ať vám přinášejí rychlé postupy, zmoudření a i to bude dobře. Pokora, no, to se hezky řekne, já vím. A když vás bolí palec u nohy, tak to tak je. Já jsem tam byl asi tak třikrát na té druhé straně. Tak už jako vím, nemusím tam jezdit, abych se tam měl podívat. A musím vám říct, že i to je veliká zkušenost a z mého pohledu jsem za ní vděčný.
Přál bych vám, byste tuto zkušenost nemuseli zažít tímto způsobem, ale přirozenějším, až přijde čas. No. Víte, člověk si má vážit každého života, každého tvora, každé rostliny. Nemá ničit. To všechno jste vy. Jednou to pochopíme všichni. Musí tady být doba, kdy to nevnímáme. Kdy ta květina, která vedle křičí, že jí má zimu, nebo že má smet, že má žízeň, no tak vy kolem ní můžete projít a nic. A nebo to s váma něco udělá. Projdete kolem lidí a tak dále. A pak jste vysoko v horách. I to přijde, uvidíte. Budete hledat samotu. Bude Bůh blízko. Tak ať se vám to všechno daří. Naschledanou. Tak my moc děkujeme za krásný závěr pana Pfeiffera. A diváci, budeme se těšit na viděnou při nějakém dalším videu. A vám přeju všechno nejkrásnější a nejlepší. Aby se vám vaše kroky dařily. A aby jsme se zase někdy společně potkali. A to všem všechno dobré.